Krásný den, milí diváci, vítejte ve Vztahy znamení z jirokruhu, vážně i nevážně. A dnes si vezmeme na paškál štíra. Ano, a ty na toho se obzvlášť těším. Jo, je to znamení pěkně vypečené, které mi dalo zabrat, ale i potěšilo. Jo, protože štír to je opravdu nejsložitější, nejtajuplnější, nejméně proniknutelné znamení, které si sleduje své plány a cíle. A člověk neví pořádně, na co myslí. Jo, je to opravdu znamení nebezpečné, ale o to je nebezpečnější, že je charismatické, protože když člověk je nějaký nevýrazný, ošklivý, jo, a hned na něm všechno je vidět, no tak ten nikoho nezajímá. Ale když člověk je pěkný, směje se, elegantní, upravený, jo, a jde z něho ještě nějaká podmanivá síla, takový štíři, ať už ženy či muži, bývají opravdu někdy až magicky přitažliví, magneticky přitažliví. Zejména samozřejmě ženy, protože to je ženské znamení ovládané Plutonem a Marsem, takže když se člověk dostane do blízkosti nějakého typického štíra, tak on nepůsobí hned. On se nějak tváří nenápadně, zachovává pokrovou tvář, ale něco z něho vyzařuje, co člověka podmaní. Protože on není konfrontační, nejde hned do nějakého střetu, nechá člověka, aby mluvil, předvedl, co umí, no a proskenuje si ho. No a pak, když se mu zdá tomu štírovi, že to je dobrý parťák, no tak ho k sobě přijme a když si člověk získá opravdu typického štíra, který má člověka, který má slunce nebo ascendent, vycházející bod ve štíru, tak získá věrného parťáka na běh na delší trať, klidně i na celý život. No ale když pak s ním žije a toho štíra člověk něčím otráví, urazí, naštve, no tak on se směje, a pak jeho poslední kapka trpělivosti přeteče a člověka náhle zavrhne na dlouhý čas, někdy i na celý život a už nikdy nic, už ho neuvidí. To je ta lepší varianta. Já jsem začala i ty horší varianty, že řádně bodne, pomstí se. No to taky, to je samozřejmě ještě horší varianta, že bodne a pak zmizí. No to je jasné. A v horším případě samozřejmě, kdyby... Teď ne, že bych chtěl na štíry nasazovat, ale kdybych já si představoval někoho v tajných službách, jako nějakou špiona nebezpečného, nějakou Matu Hari nebo nějakého nebezpečného špiona, tak by to musel být nějaký váha s ascendentem ve štíru, štír s ascendentem ve váhách, jako ten Delon nebo Leonardo DiCaprio. Jo, protože to jsou lidé, kteří mají tu eleganci váh, s každým umí prohodit dobré slůvko, ale v zlomku sekundy, když se rozhodnou, tak se změní z toho laskavého, usmátého dobráka ve vraha, který bodne prostě do srdce a zmizí. Žáhne na přesné místo, kde to nejvíc bolí a zmizí. To jsou nebezpeční tvorové. Já jsem zažila dva druhy štíru. Ten vyspělejší druh, ten se nemstí, ten se to dokáže zpracovat a dokázal si zpracovat i své slabosti a slabiny. A ta druhá část štíru, ty, co to ještě nemají zpracované, tak ty jsou velmi nebezpeční, protože když se někdo urazí nebo někdo něco naštve, něco se jim nelíbí, tak nedokážou to pustit, dokud se nepomstí. Nedokážou se s tím vyrovnat, dokud se nepomstí. Ano, ale můžou se taky vyvinout. V mládí být žárlivý a pomstychtivý a pak pochopí, že to nemá žádný smysl, že co si zasloužili v tom partnerství nebo v něčem jiném, že dostali, takže už ty vnešenější duše nebývají tak umanuté. A ba naopak, když takový už vážnější, zkušený štír se pro něco rozhodne, tak je schopen až na krev jít pomáhat lidem. To je pravda. Proto také mezi těmi silnými štíry často bývají i lidé, kteří jsou schopni se podívat smrti do očí a nezničí to, nezdolají to, proto to bývají často chirurgové skvělí, bývají to onkologové, hlubinní psychologové, lidi, kteří počítají s tím, že něco starého zemře a na popelu toho starého vyroste něco nového. A ten nejvznešenější štír samozřejmě počítá s tím, že tu můžeme
v téhle pseudorealitě přijít maximálně o tělo. Takže nemá strach ze smrti. Štír v konečném důsledku, opravdu ten silný, ten vydrží víc bolesti psychické a fyzické než ostatní. Takže je dobré, to většinou říkám klientkám, když opravdu získají partnera štíra, tak jim říkám, víte, vy ho nepoznáte, ani matka ho nezná, ani vy ho neznáte, v něm aby se vyznal buď Sherlock Holmes, který podle jemných změn mimiky odhadne, co se v jeho složité duši odehrává, nebo zkušený astrolog jako já, který už ty silné štíry zná, tak ho nepodceňujte. On je takový kocour, který má v jemnějších tlapkách ostřejší drápy, no on se bude tvářit, že všechno vydrží, že když budete flirtovat před ním s jiným chlapem, tak že mu to nevadí. Ale nebylte se, protože on vám to spočítá časem. A na nic nezapomene. Takže nešlapejte na hada bosou nohou, on může žahnout. Jo, pozor na něj. A u žen je to o to záludnější, protože to je ženské znamení, že když se opravdu ta žena štířice vydaří, tak to je nejnebezpečnější tvor této planety pro muže všeho věku. To jsou pověstné krasavice svého času, nejkrásnější a nejvíc obdivovaná žena planety, Julia Roberts, štířice s ascendentem v raku, opravdu superženská, nebo známá kněžna monacká bývalá herečka Grace Kellyová. To je štír dokonce s ascendentem ve štíru. A když jsem začínal někdy před téměř 40 lety z astrologii, tak kolega Vláďa Kvasnička, který ještě zkušenější než já, mi říkal, buď opatrný, nejnebezpečnější ženy této planety jsou světlová se štířice. Jo. Ať už sluncem nebo ascendentem. A měl pravdu Vláďa. Když jsem se pak podíval na ty nebezpečné tvory, tak já bych je definoval jako anděle s ďáblem v těle. A jako ne v tom zlém slova smyslu, ale v tom, že na rozdíl od těch typických vah, jak jsme mluvili v tom předchozím dílu, kterým na nějakém sexu nezáleží, jim záleží na to, aby byli elegantní, hezké, měli hezký šatník, pěkné botičky, všechno bylo sladěné, všechno klapalo, ale sex je pro ně nějaký druhotného významu. Jo. Kdežto pro toho štíra, ty se umí do toho položit, i ženy, i muži, a proto jsou tak nebezpeční, protože vybudí i v chladnějších typech spalující vášeň a těžko potom, když srovnává ten člověk vztah se štírem a vztah s někým jiným, no tak si řekne, kurňa, to už není ono. No. Ano. Jo, a v tom je to nebezpečí těch štírů, že oni prosáknou prostě do té duše a prosákne tam sladký nebo těžký jed do toho systému a pak najednou ty bytosti mají absťák. Takže pozor, muži, kteří to sledují, nepodceňujte štírovské ženy. Oni se tváří nenápadně, můžete mít pocit, že je máte pod kontrolou, ale je to mýlka. Jo. Jsou to nebezpeční tvorové. A prostě chlapí štíři, to jsou také opravdu šampioni v těch milostných vztazích. Ale na druhou stranu, já je nechci demonizovat. Když si získá kvalitní chlap, kvalitní štírovskou ženu a spojí se s ní potomstvem a žije s ní, tak ta štířice je velmi kvalitní žena, s kterou vydrží, protože je to sice tvrdé znamení, ale vodní, takže s tím partnerem vydrží v dobách dobrých i zlých. A ten muž štír, ne že by vynikal jako vzor všech cností, ale také, když už se prolne prostě s tou ženou citově, ekonomicky a hlavně dětma, tak se strašně nerad rozvádí. Jo, a chce už tou svojí ženou setrvat. Štír, když miluje, tak to je opravdu do hloubky. Na život a na smrt skoro, viď? Je to tak. Kde oni získali tu schopnost na molekuly se rozložit, čili prostě zemřít a znovu zase se vzkřísit? To si řekla moc hezky. Určitě víš, že se štír připodobňuje k tomu bájnému ptáku Fénixovi, který když je spálen na popel, v případě člověka ohněm životních zkoušek, tak po nějaké době ten štír, fénix z věrokruhu, i když to vypadá, že trpí, že se trápí,
Tak se oklepe, otřepe, vypne hruď, zasměje se, no, řekne, no a co? A jdu dál. A síla se mu vrací. Čili to souvisí pravděpodobně s Plutonem, který bývá charakterizován jako taková klíčivá síla, regenerační síla. Čili silní štíři nebo lidé, kteří mají slunce, ascendent ve štíru, Plutona vycházejícího, ti mají velikou sexuální energii do vysokého věku. Víš, třeba můj kamarád a tantrik Jirka Mazánek, to je ryba, mm-hmm. a má ascendent ve lvu a Plutona na ascendentu. A ten už mu bude skoro 70, ale má pořád velkou sexuální energii. Jo, takže to se opravdu zásobuje. Čili je to spojený s tou sexuální energií, viď? Je ten, to sexuální energie. Ten vnitřní oheň, ta hadí síla. A je to něco magnetického. Jo? Jako jsou, já si teď to připodobňuji fyzikálně, ale asi to není fyzikální podstaty. Jsou znamení elektrická a magnetická. Elektrická, prostě to jsou ta, taková ta jednodušší, která jdu do akce, nějaký ten beran a střelec. Jo? Ale magnetická jsou třeba z štír a bík, jo, hlavně ten štír, jako vodní, přitažlivý, čo? To je něco, teď ať se štíři na mě neurazí, něco, jako by měli v sobě miniaturní černou díru, která všechno pohltí, která k sobě všechno táhne. Jo, a najednou se okolo toho štíra všechno otáčí, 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 až to pohltí. Proto je to tak nebezpečné. Ano. Jaké znamení je pro něj ideální? Ženy, který, nebo muži, který by se štírem klidu vydrželi? Až by je to na tom, v jaké fázi vývoje se najdou. Z pravidla jsou ty vztahy alopatické, protikladné s protikladným, čili protiklad štíru je bík, čili člověk, který má slunce či ascendent ve štíru, je přitahován člověkem, který má slunce či ascendent bíku. Ten bík je takový vřelejší, snáze čitelný, mm-hmm. ale hodně smyslný taky. Takže když se spojí bík se štírem, tak to je pevné. A protože jsou to oba dva pevní jedinci, tak taková šance, že spolu setrvají dlouhou dobu, neli na celý život, je vynikající. Samozřejmě, když už tomu štírovi nebo štířici, hlavně teda té štírovské ženě, je přes 30, a chce se usazovat, no tak je dobré k sobě přitáhnout chlapa, který chce rodinu a nebude jí prchat, protože štírovské ženy, ale i muži, jsou dosti žárliví a majetničtí. Čili chtělo by to někoho, kdo s nima setrvá. To by mohl být dobrý rak, třeba z ryba. Kozoroh. Kozoroh. I ta pana země. By šla. I pana by šla, samozřejmě kvalitní pany. Nejsou jenom hádavé, ale jsou výkonné, schopné zabezpečit dobře chod domova. Takže to bych jim doporučil zejména. A samozřejmě, když ti štíři jsou ještě mladí, zastřelují se, tak aby nebrali ten svět tak smrtelně vážně, tak je dobré, když sem tam potkají nějakého vodnáře, který se směje a dívá se na věci, ne-li z kosmické, tak aspoň z ptačí perspektivy. A pro toho štíra, který chce všechno mít dobře definované, plný citu, najednou ten vodnář je jako mimozemšťan, který mu ukazuje úplně věci z jiné perspektivy. Jo, čili to je pro něj dobrá varianta. A asi jenom pro mladé vztahy by bylo dobré, kdyby si ten štír otestoval nějaké blížence, aby viděl, co potom ne. Jo, protože ten blíženec, to je nesnesitelná lehkost bytí, když to ten štír, černá díra, ten to bere všechno prostě důstojně, smrtelně vážně a teď najednou ten blíženec přijde, šveholí, svíští si to, na chvíli přitažen, ale pak odstředivou silou někde zmizí a ten štír se trápí. No. Takže aby si ten štír si to v mládí otestoval, že tohle není ideální pro trvalý život, ale pro nějaké takové zajískření, s nějakým střelcem nebo blíženci by to nebylo špatné, s tím vodnářem by to museli být nějaké jiné spojující prvky, aby spolu vydrželi. I to je možné. No ale nejlepší pro trvalý svazek by to bylo propojení opravdu s těmi zemskými nebo vodními muži, protože ti se nebrání jednomu pevnému svazku na
dlouhou dobu, ne-li na celý život. Jo, či to jsou ti bíci, kozorozy typičtí, to je jasné. No a já tu mám pár lidí, kteří žijí třeba, jak jsem říkal, blíženci a štír moc ne. A jsou výjimky, to je třeba náš bývalý prezident Václav Klaus, který je blíženec, ale pozor za ascendentem bíku a má svoji livy a je s ní dlouhou dobu, ne-li na celý život, předpokládáme, že už s ní vydrží. Jo. A ona vydržela s ním, takže samozřejmě pro ní to muselo být těžší, když byl mladý. No ale teď je vyklidněný a právě tím, že člověka necharakterizuje jenom to sluneční znamení, ale i to znamení, které vychází. Takže Václav Klaus je pružný blíženec, ale má důstojného býka vycházejícího, takže si váží té štírovské ženy, o kterou je možné se opřít, která mu neprchne, když udělá nějakou chybičku, která ho dokáže respektovat a tolerovat, když nepřekročí nějakou rozumnou mez a je pevnou oporou. Takže vidíš, že i takovéto svazky na první pohled, těžké, propojitelné, můžou vydržet. Přemýšlím, kdo je z našich politiků štír, znám jenom Hamáčka, ten je myslím štír. Ano, Hamáček, štíra. Byl to člověk, který mě mírně zklamal, Petr Nečas, jo, který mě štír? Štír s ascendentem v rybách, takový citlivý, řekla. Důstojný člověk. Ale samozřejmě Bůh mu poslal pokušitelku, račici, ale ta pravděpodobně musí mít ascendent ve lvu, taková silná, dominantní hračí žena, která se nespokojí jenom s nějakou rodinou, ale chtěla se dostat víc na výsluní. Čili to je opravdu silná žena, která ho do značné míry ovlivnila, jeho názory, vztahy a způsobila značné komplikace v jeho životě, nebo změny mu přinesla. On teda jako štír moc nepůsobí. No on je přece jenom na něm, je vidět určitá plachost a ostýchavost tím, že má ascendent v rybách. Jo. Takže on je to dost... spíš bych ho typla na tu rybu. No on je opravdu citlivý vodní muž, není slabý, já ho nepodceňuji, mi je osobně sympatický ten člověk. A dokážu i pochopit, že podlehl, ale prostě většina národa mu to samozřejmě neodpustí. Že nemá třeba takové to klasické charisma podobně, jako to nezvládl Bill Clinton, lev za ascendentem ve vahách, s tou svojí Hillary, tam mu se skřípiním zubů jako štířice taky odpustila. Takže samozřejmě, kdyby ta Hillary přišla jako moje klientka s mladým Billem, tak bych řekl, no, Madame Štířice, jako milenec, milenec výborný, ale ten chlap má obrovský tah na branku, když se dostane k slávě a penězům, tak za jeho věrnost bych ruku do ohně nedal. No a mezi herci jsou určitě výborní herci štíři. To jsou špičkoví. Že? Mě člověk, který mě fascinuje, je, já málo kdy obdivuju někoho v těle, jako sporný vodnář, ale je tu člověk, kterého fakt obdivuju, a to je rak s ascendentem ve štíru. Taková ženská znamení, nenápadná, a jmenuje se Tom Cruise. Jo. Jo. A když ten opravdu překročil svůj stín, pro mě to je taková astrologická anomálie, protože muži, raci s ascendentem ve štíru, bývají zpravidla sedící doma, rodina, nějací ekonomové nebo učitelé, mají rádi děti, nebo ochranáři přírody. Jo. Ale aby se stal z raka s ascendentem ve štíru Superman, který hraje super silné chlapy, to je něco neuvěřitelného. A je to dáno tím, že jeho duše je zbavená všech engramů, všech emočně silných zážitků, traumatizujících, od jeho oddělení od Boha až po současnost. On je takzvaný clear. On má naprosto všechny engramy, extrémně silné emoční zážitky, které ho traumatizovaly ve všech inkarnacích pryč. Z jeho duše prostě auditováním, regresní terapií to dostal pryč. Takže on není ničím pořádně vystrašený. On nemá strach. Když se mu podíváš do očí, tak na něho ten svět nemá páky, aby ho vystrašil.
tím, jak je zbaven veškeré té emoční zátěže, bolestivé ztráty, rány na těle, na duši, všechno je pryč, tak on je svobodný, silný, operující duch. A jediné, co pak svazuje samozřejmě, že to je chlap a heterosexuální, tak samozřejmě ženy a trošku sláva. Ale není to na to, že ten miliardář, relativně ještě mladý, nežije promiskuitně, nefetuje, nechlastá. Je to pevný, silný zrozenec. Toho fakt obdivuju, i když je živý ještě. Malko živého. A co mezi miliardáři? Objevuje se tam nějaký štír? No, objevuje se přesně tak. Je to vzácné, ale když ten štír má ascendent v raku, vidíš, to má obráceně než Tom Cruise, to má Bill Gates. To je štír s ascendentem v raku, který taky neprchl od své ženy, svoji Melindu má rád, založili nadaci a podporoval různé bohulibé činnosti. A taky se může stát, ale štír, bych řekl, nebývá, hlavně ve stáru nějaký hamoun, to nechá typickým rakům nebo bíkům. Takže věřím, že opravdu ještě udělá hodně dobrého pro lidi na této planetě. No, u nás to máme třeba z Noida Bartu, jo, který omámil naši pěnici arizonskou Lucii Bílou. No a taky to tam hodně jiskřilo, protože Lucie je beranka za ascendentem blížencích, veselá, jiskrná žena, ale samozřejmě ta jeho magnetická síla a chlapí štíři, když na sobě makají, jsou podobně silní a hezcí jako býci, takže to je opravdu mužný typ, ten Noid Barta, podobně jako hezký štír, nově se tu etabloval Matthew McConaughey. Jo, ten hraje v takových dobrodružných filmech, štíhlý, blondětý, svalnatý. Jo, to je taky hezký chlapík štírovský. Čili tady jsou různí jedinci štírovského typu, čili přátelé, nepodceňujte, když už chcete kvalitní svazek, který skončí manželstvím, rodinou, tak určitě přitáhnout k sobě kvalitního štíra je výborná volba. A opakuji, nemusí to být slunce, může to být ascendent, vycházející bod ve štíru. To je výborná volba, pokud chcete věrného, důstojného parťáka, s kterým budete trávit důstojně zbytek života, je to dobrá volba. Tak co bychom popřáli milým štírům? Jo, popřáli bychom, aby zmoudřeli, aby stáří nepřišlo samo, jak se říká, člověk, když stárne, tak moudří a někdy to stáří přichází samo a někdy ti štíři jsou opravdu zavilí. Jedna z nejkurioznějších klientek byla 83letá štířice, která mi dala zakázku, že chce vypočítat, kdy konečně už její 80letá sestra, kterou nenávidí, zemře. Tak ji nenáviděla. Takže to byl nevydařený štír. Samozřejmě jsem to nepočítal, že by ne, jsem říkal, madam, to není etické, tyhle věci. Ale ten štír, když neodpustí, tak se užírá i na smrtelné postele. No. Takže, milí štíři, smějte se, dívejte se na věci z kosmické perspektivy. Neberte sebe ani ten svět tak smrtelně vážně. A když už vás nějaký blíženec nebo střelec zradí, zklame, tak vězte, že to měl v popisu práce, aby vám provětral faldy, jo, aby vám nastavil zrcadlo. Uvědomte si, že takový jste byli sami. A to je teď v obecné rovině, nejenom pro vás, milí štíři. Když se podíváte do očí svým parťákům, no tak vidíte sami sebe kdysi. Čili nemá smysl se na ně nějak rozčilovat, aby ta žena nebyla potom jako ta Mariša, která svému parťákovi, Mariša mohla být klidně štírem, když už ten parťák zlobil, tak mu něco nasypala do toho kafe nebo co mu to dala. Čili to není dobrá varianta. Jo? Čili dobrá varianta, přátelé, je nehádat se, když už ten parťák vás dráždí a zlobí, tak se mu podívejte do očí a řekněte si, dobrá, takovej jsem kdysi byl, či byla, dobře mi tak. Pojď, parťák, mu na mou hruď a dlouho tam buď. Já tě miluju takový, jaký jsi, jaká jsi. Odpouštím ti vše, co jsi mi kdy řekl a udělal.
pojď udělám restart, tady máš moji ruku. Tohle je nejmoudřejší. Souhlasím. Když moc děkujeme. Já děkuju taky za pozvání. A příště se podíváme na zoubek střelcům. Jo, to bude zase úplně jiná energie. Jo. Děkujeme. Na shledanou.